Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa na mém kanále. Já jsem Honza a dnes tu máme další epickou epizodu ze série Majitel. Tentokrát to bude ale něco extra speciálního, protože hrajeme za Chrudim, ze kterou jsme v vojenské sezóně postoupili do Fortuna ligy. Než se do videa vrhneme, nezapomeňte dát like, pokud jste tu nový, odklidněte tlačítko odběru a podpořte mě aspoň tímto způsobem. Zazvoňte na zvoneček, ať vám neutečou žádná nová videa a žádné nové díly. No a pokud byste chtěli můj kanál podpořit i nějak více, tak se můžete stát přímo členem mého kanálu, zakoupit si permanentku na můj kanál a získat exkluzivní přístup nejen k bonusovému obsahu, ale také přednostní přístup k videím a taky budete moct napřímo ovlivňovat tuto sérii. Taky nezapomeňte skočit na náš Discord, kde se můžete zapojit do diskuze s ostatními fanoušky nebo i se mnou a dávat mi třeba určité návrhy a nápady. No a pro více zákulisního obsahu taky nezapomeňte se na můj Instagram. Tam najdete spoustu behind the scenes, občas nějaký spoilery a věci, které na YouTube třeba neuvidíte. Pokud máte permanentku od VIP úrovni výše, napište mi, vyplňte formulář a já si vás přidám do close friends, abyste měli opravdu totálně exkluzivní obsah. No a teď chci ještě poděkovat všem, kteří už jsou členem mého kanálu, teď na obrazov se všem těm, kteří mají permanentku do VIP lože nebo do Skyboxu. Děkuju moc. A teď už pojďme na to, čeká nás napínavý díl ze série Majitel za Chrudim, protože Chrudim, přátelé, vstupuje mezi českou fotbalovou elitu. Je to tak, dámy a pánové, já už to nebudu nějak extra zdržovat, prodlužovat, prostě všechno jsme se shrnuli v minulém díle, postoupili jsme z druhého místa do baráže o Fortuna ligu, ve které jsme potom následně vyřadili České Budějovice, to znamená České Budějovice pádí do Fortuna národní ligy a my postupujeme do Fortuna ligy. My jsme si v minulém díle kompletně shrnuli veškerý závěr sezóny, všechny data jsme si shrnuli, takže kdo jste neviděli, doporučuji podívat se, tam máte úplně všechno, jak jsme plnili nebo neplnili cíle. A první, než se do nové sezóny ve Fortuna lize vrhneme a než si asi odehráme i první premiérový zápas, tak se musíme podívat na to, jak rozhodlo naše vedení o budoucnosti našeho klubu. Ale tentokrát to nebude pouze hlasování o sponzorech, ale tentokrát se taky rozhodovalo o stavbě nového stadionu v Chrudimi. Jako úplně první, ale finanční zpráva z loňské sezóny. Pojďme se podívat na konkrétní data, na konkrétní čísla, pojďme se podívat na to, jak si po loňském roce vedeme. Protože, dámy a pánové, pro ty z vás, co jsou majitele dlouhodobě, viděli jste předchozí série, tak jsme na tom opravdu až překvapivě moc dobře a jsme to strašně rád. Pojďme si probrat konkrétní čísla. My jsme skončili loňskou sezónu vlastně v zisku 2 miliony, necelých 2 miliony 100. To je to reálně, co jsme měli po dokončení sezóny. Jenomže tentokrát já jsem si dost důkladně zjistil, kolik se získává za postup z Fortuna národní ligy, teda dneska už z šance ligy, do šance ligy. A vychází to v přepoštu na ty herní peníze na zhruba 1,8 milionů eur, pokud to bylo, dejme tomu, z té baráže. Takže to ještě připočítáváme. Standardně nám ještě město dodává vlastně každý rok 700 tisíc, což tak odpovídá. No a je tady nějaký teoretický zisk od sponzoru, to rozmezí je plus minus nějaké. To znamená, že my vlastně už ještě předtím, než jdeme hlasovat o sponzorech, máme na svém kontě už přes 4 miliony, což je naprosto luxusní situace a je dodává nám to neskutečnou pohodu na to, abychom se stabilizovali. Na druhou stranu, 4 miliony jsou 4 dobří hráči, což vlastně jako není úplně nic úplně extra, tím, že naším cílem je pohybovat se ročně okolo 30 milionů. A než se vůbec vrhneme do jakéhokoliv hlasování, tak první, co si probereme, je stadion, protože tím, že jsme už postoupili do Fortuna ligy, chce tady šance ligy, ale tady to ještě Fortuna liga, tak naše vedení se rozhodlo, že začneme budovat nový stadion, ale jak znáte z předchozího majitele, nebude to tak moc jednoduché. Ty stadiony byly na výběr dva, byly dvě varianty a my si je společně rozebereme a musím říct, že to je opravdu velice důkladně vymyšlené, takže se na to pojďme společně podívat. Tak, máme tady dva návrhy stadionu. Toto je první návrh stadion, který je menší, protože současný stadion má kapacitu nějakých 3000 diváků. Na jednu stranu chceme vybudovat nějaký pěkný fotbalový stánek, který bude odpovídat první lize a který bude splňovat parametry UEFA na to, abychom tam třeba do budoucna mohli hrát evropský poháry. Na druhou stranu musíme vystavit stadion takový, který bude kapacitně odpovídat, protože na druhou stranu nemůžeme opět čekat, že bude neustále vyprodaný. Průměrná návštěvnost menších klubů, když hrajou s těma velkýma klubama, to znamená příklad plácnu Slovácko, tady ty týmy, když hrajou ze Spartu, ze Slaví, tak je ta návštěvnost okolo nějakých 6000, to znamená ten stadion by asi nebyl ani vyprodaný. Na druhou stranu, když bude Chrudim hrát opravdu dobře, tak se tam můžou stavovat prostě lidi z Pardubic a z Hradce, teoreticky minimálně třeba na evropské poháry, aby se na tady ty zápasy mohli podívat, protože Pardubice
jsou stále na hraně postupu, sestupu, Hradec taky není úplně extra vysoko, takže ta pravděpodobnost těch evropských pohádů u nás může být docela vysoká, takže musíme vystavit i odpovídající scénu. Tohle je teda návrh číslo jedna, který má nějaký konkrétní parametry. Možná řeknu ještě něco o něm a potom se páme na konkrétní čísla. Já když dovolíte, mám to tady dost jako napsaný, že já si to občas i přeštu, protože toho je fakt hodně. Ten stadion teda má kapacitu 8000 diváků, což tady teda mám nějakým způsobem viditelný. Je to stadion, který by měl být vlastně relativně kompaktní, ale dostatečně velký pro první ligu, kde průměrná návštěvnost těch menších městech bývá kolem 5 až 8000 diváků. Designově, když se na něj podíváte, tak je to moderní stadion, který má krytý tribuny kolem úplně celého hřiště. Hlavní tribuna by měla obsahovat VIP zónu, místa pro média a moderní šatny. Kapacita kolem 8000 by teda mělo být dostatečně velký pro tým z menšího města, ale je to s tím, že můžeme hostit nějaký větší zápasy, případně pohárový soutěž, že případně tady může třeba hrát nároďák nějaký zápas. Týče vybavení toho stadionu, tak kromě nějakého základního zařízení by stadion měl mít nějaký pokročilý technologie, jako je vyhřívaný trávník, moderní světelné systémy a dostatek parkovacích míst. Důležitý by byly taky i sektory pro rodiny a fanouškovské zóny. Co týče ještě bezpečnosti a infrastruktury, tak první liga tady klade trošku větší důraz než ta druhá, co týče bezpečnosti. To znamená, že stadion by musel splňovat normy UEFA pro mezinárodní utkání, což zahrnuje například bezpečnostní kamery, turnikety, kvalitní vchody pro kontrolu vstupu diváků. A já jsem vycházel, dámy a pánové, opravdu z reálných údajů, kolik stojí stavby stadionů, z nějakých veřejných dat. Přepočítal jsem to na koruny a to jsem o tom přepočítal na ty herní peníze, aby to dávalo tak nějak smysl a logiku. To znamená, tento návrh stadionu tak stojí 150 milionů těch herních eur. S tím, že polovinu by hradila naši investiční společnost, 75 milionů bychom tady zaplatili my, s tím, že by teda tím pádem ta cena klesla na 75 milionů. Každý rok to, co reálně nám zůstane na účtě po sezóně, tak použijeme na úhradu stadionu. Délka stavby je stanovená na 3 roky. Možná 4, to záleží. Pokud ten stadion do té doby neuhradíme, tak si vezmeme půjčku a budeme ten stadion hradit z dalších výdajů. Ta stavba stadionu by nám čistě jenom na vstupenkách měla přivést na příjmech o 3 miliony více, než bereme aktuálně. Proto pro nás je důležité ten stadion postavit a vlastně potom 3 miliony plus vždycky zisk z ligy, což může být klidně dohromady třeba 5-6 milionů každou sezonu, jsme schopni na tu stavbu stadionu odeslat. To znamená, teoreticky bychom, když budeme opravdu dobře vydělávat, to mohli dostavit relativně brzo, nebo zaplatit relativně brzo. S tím ale, že je to pouze v základu, jsou tady potom ještě další přídavky a požadavky UEFA, který můžeme dostavit až následně, nemusíme je stavit hnedka v počátku. Respektive dostavíme je až následně, to je v tom plánu. A to bude ještě potom navíc za 7 milionů vyhřívání trávníka osvětlení, za 2,5 milionů bezpečnost a infrastruktura, to je to, co jsem vám říkal, co to znamená, a ještě za 10 milionů bude zázemí a mediální prostor. My prostě postavíme tu stavbu jako takovou, aby fungovala, a potom ještě za nějakých zhruba 19,5 milionů ještě dostavíme další náležitosti. To je varianta číslo 1 a potom je tady varianta číslo 2. To je za mě naprosto luxusní stadion. Vidíte, jak zapadá do toho kontrastu města Chrudim. To je stadion s kapacitou 12 000 diváků. Já si strašně přeju, aby ho vedení zvolilo, protože ten stadion je opravdu ambicioznější. Je vhodný prostě pro tým, který má nějaký způsobem dlouhodobý plány v první lize a pro zápasy s větší návštěvností, jako jsou derby nebo zápasy proti týmu z horní části tabulky. Tady prostě očekávám, že by se to prostě z toho okolí fakt do Chrudimi všechno sjelo. Stadion je to s moderním designem a krytými tribunami po zase celém obvodu. Hlavní tribuna zahrnuje VIP boxy, restaurace s výhledem na hřiště a premium sektory. Máme tady i skyboxy, VIP lože. Ta kapacita 12 000 diváků tak je úplně ideální pro prostě vysoce atraktivní zápasy. A hlavně stadion by měl flexibilní řešení, aby se dala část kapacity uzavřít pro méně vytížené zápasy, což by potom vylepšilo atmosféru na stadionu. Hlavně by stadion byl multifunkční, tím pádem by sloužili pro kulturní akce, koncerty nebo jiné sportovní události. Tím by vlastně klub a město maximalizovali využití stadionu a hlavně my tak získáme příspěvek od města, to vám ukážu. Týče zázemí, tak by tam měly být pokročilé šatny, dokonce vystavení tréninkového centra, moderní konferenční místnosti, prostory pro fanoušky. Samozřejmě kvalitní ozvučení a velkoplošné obrazovky jsou samozřejmostí.
Co týče ceny, tak tento stadion by stál 300 milionů, což je opravdu dvojnásobek. Na druhou stranu, my hradíme polovinu. To znamená, 150 milionů bychom uhradili my, jako Deer Investment, to znamená, zbývá už jenom 150 milionů. Do toho, vzhledem k tomu, jaký je to multifunkční komplex, my dostali dotaci z Evropské unie 50 milionů, že už ta cena je jenom 100. Takže tady je to 75, tady je to 100. Kapacita je mnohem vyšší, 12 000 diváků, s tím, že teda jsou tady ale potom dražší ty následní stavby. Pokryčené vybavení 25 milionů, multifunkčnost 25 milionů, ale tím, že by byl stadion multifunkční a sloužil i pro koncerty a další kulturní akce, tak by Chrudim uhradila 15 milionů z toho, takže by nás bylo 10, technologie 10 a bezpečnost a infrastruktura taky 10. To znamená další přídavky jsou 20-30, 55 jsou další přídavky. Jenomže navýšení příjmu na lístkách díky té kapacitě je 8 milionů, to je o 5 milionů každý rok víc. To znamená, v momentě, kdybychom vlastně tady to uhradili, vlastně by nám začalo zaplatit 100 milionů, 100 milionů uhradit a v takovém případě máme stadion, který nám bude generovat 8 milionů ročně, že se mnohem rychleji uhradí. Takže těch informací bylo hodně, ale hodně se to všichni pochopili, no a teď už je důležitý palce na to, jak hlasovalo naše vedení. Já se přiznám, že mě malinko mezí, že tady od vedení nepadly důvody toho, proč hlasovali. Standardně, když jste ve vedení, tak můžete psát veškeré komentáře, co tomu máte. A tady nikdo moc jako nevysvětloval, proč tak hlasoval, a mě, musím říct, dost údivem jsem sledoval to hlasování a jsem zklamán, protože, přátelé, 83% vedení, drtivá většina vedení, zvolila návrh číslo 1. Což je za mě škoda, protože myslím si, že jsme klidně mohli jako vymyslet hodně vysoko. Na druhou stranu prostě asi možná ten druhý návrh je až moc megalomanský a možná nepasuje úplně do města, jako je Chrudim. Takže přátelé, počínaje touto sezónou, začínáme s přípravama na nový stadion. Tento rok budou přípravy. Protože nějaká příprava dokumentace všeho trvá zhruba rok a potom zhruba dva roky se ještě 2-3 roky se staví. Takže tento rok začínáme s přípravama a vystavujeme tento stadion, který teda nás bude stát 75 milionů, nás reálně, a zvýší kapacitu na 8 000 diváků. Takže to je stadion. No a teď už se pojďme přesunout na generálního partnera. Generálním partnerem byl v minulé sezóně Tipsport, nebo zatím byl pokaždé Tipsport. I teď se uchází o to, aby byl naším sponzorem. Tipsport nabízí 3 miliony, což už je krásná suma. Pochopitelně už musíme jít na trošku větší částka, jak jsme ve Fortunalize. S tím, že Tipsport po nás, abychom se udrželi v lize, to znamená, ať už by to bylo buď to formou přímého udržení, nebo i přes baráž, je to v pohodě. Další část tvoří přestupy a to, že máme udržet kostru týmu, to znamená nějak extra neprodávat a přivez dva hráče se zkušenostma z první ligy. To znamená, je to nějaká stabilizace. No a sice dalších cílů, tak máme hrát defenzivní fotbal na rychlé protiútoky. Myslím, že celkem jasný. No a pak tam máme druhou nabídku a to je Alza.cz. Alza.cz je společnost, kterou nemusím představovat. Na druhou stranu je to společnost, která se hodně snaží investovat do sportu. Takže se nám podařilo vyjednat tento kontrakt za 5,5 milionu. S tím ale se máme vyhnout sestupu i baráži. To znamená, neměli bychom být tam v těch spodních částech 14, 15, 16. Já si myslím, že bychom, abychom fakt chtěli, nebo pokud jsme chceme být cíledovní, měli bychom cílit na 10. až 12. místo CCA. Nicméně máme se vyhnout sestupu a baráži. Týče přestupu, tak máme přivést nějakou hvězdu do týmu, to znamená někoho, kdo bude vyčnívat kvalitě na dalším průměrem, dejme tomu. To znamená, moje představa takové je hráč 70 a výš. A máme být odvážní, máme hrát ofenzivně a presovat. No a tady naše vedení už bylo trošku aktivnější, co týče komentářů. Například Fousek Louis řekl jsem pro možnost s firmou Alza, ano, bude to hodně risky, ale věřím, že, jak já tomu říkám, gigačko, bude lepší, než zaparkovat autobus v bráně. Já s tím souhlasím. Filipes 21, Alza je riskantní, ale když najdeme dobrou hvězdu, která by táhla tým, mohlo by to klapat. A ve své podstatě s tím souhlasila i drtivá většina vedení. Protože v poměru 81% ku 19 je rozhodli totálně nad poloviční většinou, to je skoro konsenzus, o tom, že naším novým generálním partnerem bude Alza.cz. Bohužel, vzhledem k tomu módu, já nejsem schopen přidat nové dresy do hry, to znamená, nebude Alza na dresech, ale bude ve hře figurovat. No, pak tu máme hlavního partnera. Hlavní partner byl v předchozích sezónách Geogard a samozřejmě se uchází o smlouvu i letos. Má dva cíle. Prvním cílem jsou poháry. S
tím, že v pohárech po nás chce, abychom dostali do třetího kola. To znamená, my jsme vždycky začínali v prvním kole, já nevím, jestli budeme začínat opět v prvním kole, nicméně musíme se dostat do třetího. A pak je tady druhý cíl, a to je domácí neporazitelnost. To bude jeden z cílů nebo z základu toho, abychom měli úspěšnou sezónu. A máme 50% zápasů, nebo nesmíme prohrát více než 50% zápasů doma. A prostě doma je potřeba získávat body. Kontrakt za 700 tisíc je myslím si moc pěkný. No a pak je tady nováček mezi sponzory, je Arriva. Arriva je vlastně dopravní společnost, která zajišťuje autodopravu vlastně v Královéhradeckém, v Pardubickém kraji. Takže opět to držíme lokálně. Arriva nabízí 1,2 milionů, což je opravdu jako dost velký rozdíl. S tím, že v pohárech ale chce, abychom postoupili do čtvrtfinále. A co se týče neporazitelnosti doma, tak nesmíme prohrát více než 30% domácích zápasů. Takže vlastně budeme hrát doma nějakých 7 zápasů, takže to je tak, že abychom jich 10-11 prostě neprohráli, což si myslím, že bychom snad měli zvládnout. S tím, že samozřejmě teda to tvoří 50% té nabídky. Ve svým podstatě tady, kdybychom u Geogardu všechno splnili, máme 700, tady když jeden nesplní, máme furt 600. S čímž vlastně se stotožňuje opět Fousek, který říká, v tomhle případě volím Arrivu, po postupu do vyšší soutěže je klasika, že nový tým se snaží neprohrát všechny zápasy doma a to bude i náš cíl. A to pořádně se etablovat a pokusit se neprohrát vše, co se dá. A opět souhlasila vlastně většina vedení, 3/4 vedení, 75% hlasovalo pro Arrivu, takže i zde je změna, takže po 2 letech s Geogardem a 2 letech s T-Sportem končí toto spolupráce a přichází nový hlavní partner, kterým je Arriva. Navyšujeme tady rozpočet a jedeme dál. Samozřejmě jako vždy mediální partner, ten se nám už několikrát měnil, nebo už se nám vlastně jednou vyměnil, letos to byl Sporty TV, s tím, že Sporty TV, předtím to byl Chrudimský deník, se uchází opět o kontrakt, nabízí 600 tisíc, s tím, že 300 tisíc je jistých a 300 tisíc je to, že máme dál šanci alespoň 2 hráčům z akademie, jednoduchý jako facka. No ale pak tam máme Četa Sport, vzhledem tomu, že hrajeme první ligu a Četa Sport nemá práva na první ligu, ta co zkouší skrz nás, že by vysílala aspoň naše zápasy. No a ten nám nabízí vlastně půl milionu rovnou, což když si to porovnáte, a půl milionu pokud udržíme rozpočet na současnou úrovni, to znamená my momentálně máme 4 miliony a cílem je, abychom ty 4 miliony měli i na konci sezóny. To znamená vlastně to, co jsme si našetřili z těch loňských let, tak bychom vlastně jako neměli využít. Je to z toho důvodu samozřejmě, abychom měli peníze na stavbu stadionu, logicky. Na druhou stranu je to dost limitující, protože prostě budeme spoužít jenom ty peníze, které dostaneme letos od sponzorů. Tady napsal trošku ambicioznější komentář Maty, který napsal, dal bych si možná pro ostatní velké cíle, ale i ve skutečnosti ten tým už poslední 2 sezóny ukazuje, že má na to hrát na vysoké úrovni v té lize, je možná úplně v klidu skončit 12. 13. Bude se ukazovat, že tenhle tým chce jít nahoru a je k tomu dobře připraven. 69% vedení, přátelé, hlasovalo pro to. A dlouho to tak nebylo. Dlouho vedlo Sporty TV, ale nakonec vedení rozhodlo o tom, že skoro ze 70%, že novým mediálním partnerem bude ČT Sport, to znamená, máme tedy cíl udržet rozpočet nad současnou úrovní. To znamená, když to shrnu cíle, vyhnout se sestupu i baráž, to znamená skončit nejhůř 13. v lize, do týmu musíme přivést nějakou hvězdu a musíme hrát ofenzivně a presovat. Poháru musíme postoupit do čtvrtfinále a doma musíme prohrát víc než 30% zápasů a zároveň musíme udržet rozpočet nad 4 miliony, což nebude vůbec jednoduchý. Od sponzorů inkasujeme tady konkrétně 7,7 milionů. To znamená, že my aktuálně máme vlastně nějakých 11 milionů, ale 4 nám musí zůstat. Takže peníze máme opravdu krásný, podařilo se nám to nádherně poskládat. Na druhou stranu, ty cíle jsou brutální, ono se to možná zdá, že těch peněz je fakt hodně, ale ty cíle opravdu letos nejsou jednoduché, na to, že to byla naše premiérová sezona, tak to je opravdu hodně. No a teď už nezbývá, než se do toho pustit. Tak ještě taková informace, než se vrhneme úplně do nové sezóny, tak ve své podstatě skoro všichni hráči mají prodloužené smlouvy až na nějaké výjimky. Filip Sotorník, nevidím to, proč bychom tady dál drželi, nebudu smlouvu prodlužovat, ukončíme s ním spolupráci. Daniel Kutík, toho asi ještě prodloužíme, Čolič končí s fotbalem a Řezníček, s tím se mi zatím ještě nedaří vyjednat novou smlouvu, tak uvidím, ale rád bych ho tady ještě ponechal.
Tak je to tady, máme nalosovanou Fortuna ligu, co je pěkné, tak bude sledovat porovnání s Prostějovem, který už je vlastně ve Fortuna lize druhou sezonu, gratulace velikánská, budou tady velká derby mezi námi Pardubicami a Hradcem Králové, čeká nás ale velké zápasy se Slaví, Spartou, Plzní. A nakonec vypadá to, že nějaký se podařilo opravit tu chybu, která tam byla a postupila i Zbrojovka Brno, to znamená Teplice vypadly, Teplice už tady nejsou. A i Teplice bude na Fortuna národní ligu a my tady máme tady už další tým z Fortuna národní ligy a to je Zbrojovka, takže jsem velmi rád, že už to začalo fungovat, že to nefungovalo, že velká parádička. No a v Molkapu máme nalosovali jsme tady v prvním kole a budeme hrát s Prostějovem, což je takový los, něco mezi prostě, ale bylo to docela zajímavá, jak to říct, zajímavý kontrast porovnat si ty dva týmy na tom ráně ty konsou, protože Prostějov v loni v předloni vlastně národní ligu válcoval a loni se umístil krásně i ve Fortuna lize. Tak je podstatný sledovat to, co se děje v evropských pohárech. Samozřejmě jsou tady i české týmy. Co mě zarazilo je to, že ve druhém předkole Ligy mistrů nemáme ani jeden český tým. Taky mě zaráží, že tady vůbec není evropská liga, možná ještě není losovaná, nevím, je tady pouze konferenční liga. Kde je Slovácko, který bude hrát s Djurgårdenem? A vidím tady akorát Slovan Zlatý Moravce. A je tady Baník Ostrava, kde je evropská liga, netuším. Tady ještě los národní ligy, vidíte tady sami, že tam zůstaly týmy, které tam zůstaly, ale jsou tam teda nové Teplice, jsou tam obě dvě Olomouce. Což, a České Budějovice, ano, a tak i Olomouc padla, takže jak Sigma A, tak Sigma B, tak tam musela sestoupit napřímo tím pádem, Sigma musela padnout napřímo, a teď tak jsou Ačko a Bčko v jedné lize a jsem zvědavý, jak si proti sebe budou vést. No a teď co my? My se musíme teď soustředit na náš tým, pochopitelně. Nějakým způsobem nás tady opustilo pár hráčů, na druhou stranu stále ten tým ještě je obstojný, ale bude potřeba jednoznačně posilovat. Jedním z těch cílů, který máme, tak je pořídit nějakou hvězdu. A teď je otázka, kam takovou hvězdu pořídíme, protože na letošní sezonu myslím si, že útok máme fantastický. Mašek Látala si myslím, že by mohli společně nahoru tu hrát tak, jak hráli. O Přichystalovi se ani nemusíme bavit, to samý o Beranovi. Ve svým podstatě i Uriča přišel v loni a myslím si, že není úplně důvod na tu pozici sahat. Skoro si myslím, že pozice, která by se mohla řešit, je pozice středního defenzivního záložníka, kterým je Langhammer. To je takový velice univerzální fotbalista, který je schopen hrát víceméně všude, ale myslím si, že vlastně to je pozice, která je... Au, uslal mě kočka. Takže za mě asi bych sledoval tento post, navíc je to post, který v tom rozstavení je dost důležitý. No a druhá věc je taktická vize, je tady velká změna a to, že musíme změnit vizi a měli bychom začít dát ofenzivní pres, fotbal a presovat. Ale náš trenérský štáb na to není vůbec nastavený, to znamená, my budeme muset nějakým způsobem sepat i na trenéry, který tady nějakým způsobem jsou, máme zatím velice slabý a určitě nějaké pořídíme, protože tohle to bude do Fortuna ligy potřeba. Asi tady klidně můžeme nechat současné, ale myslím si, že ve Fortuna lize už bychom se měli koukat po trenérech, který teda samozřejmě budou mít tu naši taktickou vizi, což tady je jenom jeden jediný kauč a budou nám nějakým způsobem schopni vylepšit ty naše současné kvality, protože trenéry máme zatím fakt slabý. Volná pozice jenom jedna jediná, ty vadono. Co je podstatný, změnili jsme taktickou vizi na gegenpressing, což vlastně je splnění cíle toho, že máme hrát ofenzivní fotbal a presovat. Samozřejmě potřeba patřit na juniorskou akademii, jak vypadá. Naše juniorská akademie už zde má další hráči, kteří jsou připraveni k tomu, aby byli vysunuti do A týmu. S tím, že vlastně úplně nejblíže tomu je Juroška, který má hodnocení 52 potenciál, 79 to není špatný. Myslím si, že ten typický hráč, který by měl být ikon povýšen, a odeslán vlastně na hostování v 16 letech. Ostatní zatím, možná ještě Šašinka, který už má 58, taky slušný, ale jak už jsem říkal z určité realističnosti, nechci tahat 15 let hráče a odeslat na hostování. Chci, aby tady byli a aby případně potom odcházeli. Nicméně v 16 letech si myslím, že Juroška už bychom na tom hostování pomalinku šanci dát mohli. Tak přátelé, vzhledem k tomu, že jsme nově postoupivší tým do první ligy, tak z Fortuna ligy pochopitelně úplně není moc zájem k nám chodit, ono to je vlastně docela logické a když to úplně upřímně, nemám tam úplně hráče, který by se vlastně reálně měl úplně nějaký mega velký zájem, pokud to nejsou hráči z těch top klubů a vzhledem k tomu, že my zatím nemáme jiný scouting než Česka,
naše vedení ještě nekoupilo nový scouting třeba Slovenska a dalších zemí, tak musíme vystačit s tím, co máme. A to, co máme, pouze Česko. Takže já jsem našel za mě nejlepší hráče druhé ligy, kteří by byli použitelní do té první, a myslím si, že mají velkou jakoby vůli přestoupit. Asi to rozdělíme. Prvním z nich je Patrik Helebrant, fotbalista Českých Budějovic, který s Budějovicemi sestoupil, který by vlastně s námi mohl hrát, nebo mohli bychom ho tam mít společně s Beranem. Mít tam dva hráče, navíc on docela i opět takový dost univerzální a dělal nám velké problémy v tom dvojzápase. Potom je tady nastoper a Steplic Jan Knapík, který, jak víte sami, ale může být i střední defenzivní záložník. Ale pak tady jsou dva fotbalisti, Viktor Žižkov, oběma dvě mají 23 let, Filip Fran Tomek a Boris Krušinsky, s tím ale, že ten potenciál je u nich velice podobný. Na druhou stranu Krušinsky ten potenciál má trošku větší a je malinko lepší už teď. Proč ale chci Krušinského spíš je rozdíl v rychlosti, protože Tomek je opravdu pomalý, rychlost 48 je fakt slabá, ale Krušinský má rychlost 74. Takže já budu cílit na ty tři fotbalisty. Jejich přestupy by nás klidně mohl vyjít až na 8 milionů, takže ono se to nezdá, ale bude to dost těžké tohleto. Je to tu! Ten potenciál není podle mě nějak závratný, bavíme se o hráči s potenciálem okolo 76, ale i kdybychom ho měli zlepšit za 2-3 roky, prodat, ve své podstatě proč ne. Takže první přestup a tím si myslím, že i splnění toho, že pořídit hvězdu, protože pro nás to reálně tím hodnocením víceméně hvězda je. A hodnocení 69 tedy, možná už 70, potenciál 76. Krušinský na post středního defenzivního záložníka z Viktorie Žižkov. Za mě přestup tady naprosto v pořádku a je to první naše posílení sedem k Fortuna Lize. Fotbalista, který samozřejmě chce hrát nejvyšší českou soutěž, takže i proto kývil na ten přestup. Je Bčkový za mě asi jako v pohodě, to hodnocení už je 70 mil, tak znáte jak to je. Nejlepší obchod byl 22, ale tam se mi to absolutně jako nepodařilo dostat. Takže Langhammer jako velký univerzál by šel tady sem a do základu by tady směřoval Krušinský. Pojďme dál. Přestup číslo 2, bohužel mnohem více finančně náročně jsem si přál, ale je to fotbalista, který jsem hodně chtěl, protože tady je potřeba taky si uvědomit to, že mi potřeba mít takový ten okamžitý impact na tu hru a potřebujeme hráče, kteří budou okamžitě schopni nás ve Fortuna Lize udržet. I když těžko říct, jestli se to dá tvrdit od fotbalistovi, který svůj bývalý tým neudržel. Já doufám, že ano. A doufám, že nám pomůže v tom boji o udržení. Takže z Českých Budějovic, které jsme z Fortuna Ligy poslali pryč, přichází Patrik Helebrant na pozici středního ofenzivního záložníka, který bude strašně důležitý, protože jestli budeme presovat, tak tady bude potřeba opravdu dobrýho kvalitního hráče, tady to vydrží. Že z Budějovic do Chrudimi, z jihu Čech do Pardubického kraje za 3 miliony. Takže jsme skoro 6 milionů dolů. Možná moc peněz zbývá, no. Ale je třeba ty přestupy udělat. Takže tady asi není moc o čem. Helebrant do základu, bude mu tam Beran začne sekundovat. On, když si ty dva hráče spolu porovnáme, tak vidíte opravdu, že Helebrant je fakt jako úplně někde jinde všema atributama, ať je to rychlost, ať je to střelba, je to přihrávka, je to dribbling, ať je to fyzická síla. Jediné, co tak prostě brání, je trošku slabší oproti Beranovi. Ale ve své podstatě není moc o čem. No a samozřejmě nechci zapomínat na obranu. Byť Vilotič s Paluskou hrají dobře, do toho tam ještě Tomla, tak přece jenom ještě jeden top obránce by jako nebyl bez neškodu. No ale rychlost 73-75 je krásná. Já jsem se ani nepodíval přičo na jakou rychlost. Tady má Knapík 72, že ta rychlost tam taky je. Ale prostě další 2 miliony, no. Tady by třeba bylo fajn, kdyby tady bylo možnost jako porovnat hráče, jo? Což tady prostě není, ty vole, nepochopíte. No aktuálně máme na svém kontě 5,7 milionů, my abychom splnili ten cíl, tady bychom se měli udržet na 4 miliony. Takže já to asi tyko nebudu hrotit, máme zatím jenom nějakých 1 700 000 do plusu, nebo 1 000 000 do plusu reálně. Takže já jsem se takhle rozhodl ten přestup do obrany nedělat. Hvězdu jsme pořád pro nás pořídili. Máme hráče s hodnocením 70, co pro nás je hvězda. Ve svým podstatě jsme strašně vystužili střed hřiště. To si myslím, že je fantastický. Uvidíme, jak to bude fungovat.
uvidíme, jak to půjde. Já chci ten kádr nechat trošku širší prostě než byl, protože to opravdu bylo slabý. Teď jsme trošku vlastně rozšířili i ten tým. No a uvidíme taky, jak přijdou nabídky. Já se pokusím samozřejmě všechny udržet, obzvlášť prostě ty hráči, kteří vybojovali postup. Na druhou stranu, pokud přišlo něco neodolatelného, tak se na to budu muset mrknout. No, ještě mi přišla nabídka na Dudla z Kluže. Dudlova hodnota je nějakých 825 000. Mně se podařilo z Kluži vyjednat, že by ho koupili za 1,3 milionu. Takže už jsem začal hledat i alternativní místo něho. Ale nějak to utichlo bez nějaké další zprávy, tak úplně nevím, co se stalo. Ale to je jedno, zatím to necháme být. A vrhneme se společně do nové sezony, protože nás čeká otevírací zápas venku proti Karviné. A už máme nalosováno, takže už nás čekají všechny ty těžké zápasy. A úplně ideální by bylo, kdybychom se dneska podívali až na polovinu sezony, tak abychom si v příštím díle mohli odehrát pohár a završit naši první sezonu v lize. Naším soupeřem bude tady Karviná, která bude hrát dostavní 3-5-2. Taky prese, což mě trošku překvapuje. Hodnocení 66, 65, 65 s tím, že dvě hvězdičky. Myslím si, že Karviná bude na tom ráně velice podobně jako my a měl by to být srovnatelný soupeř. Dámy a pánové, epickou hudbu doprovázený start. Vítejte na východě republiky, vítejte až několik kilometrů za Ostravou, vítejte v Karviné, kde Tichaj a jeho tým přijíždí Chrudim. Poprvé ve své historii nastupuje ve Fortuna lize. Je to tady, dámy a pánové, ČT Sport vysílá toto utkání. Už tady máme vzhled šance ligy a přichystal společně se svými kamarády rozjíždět toto utkání proti Karviné. Máme cíl opravdu zvítězit, protože to je tým, který bychom potřebovali porážet. A já dohledu to naši hoši zvládnu, takže si pojďme ten zápas užít, pojďme se společně podívat. Česká televize zápas vysílá, takže si můžeme společně užít. A hned je tady přichystal s Dudlem, okolo kterého opravdu krouží některé týmy. A co mě, přátelé, překvapuje? Na přichystala nepřišla žádná nabídka. Asi si týmy uvědomí, že ho asi hnedka neprodáme. A je tady první tlak, je tady úvodní tlak Chrudimi. Přichystal. Helebrant, ten by měl ukázat něco se umožit! A tohle byla první obrovská šance Chrudimi v Fortuna lize! Chce tady šance lize, můžeme ji tak klidně tady říkat, protože sice to šance liga není, ale vlastně... No a pokračujeme v tlaku. Krušinsky, což je nováček, přichystal. Látal. Mašek, ale Mašek byl v obrovské šanci, které mu připravil Helebrant. Přesně proto jsme ho přivedli a to bylo fantastické. Uriča. Přichystal. Jo, rána, Lapešův, další zákrok. No tak, Chrudim do toho vlétla teda hlava, nehlava. Druhá střela v krátkém sledu. A v Karviné se domácí zatím dosti potí. Je tady další roh, co prvního nebylo vůbec nic. Uvidíme, jak zahraje Uriča ten druhý tohle. Dobře kopnuté. Hlavička! A obrovská šance, další hlavička! Gól! Paluska otevírá skoro nejdřív, to zachránilo některý z obránců na brankové čáře. Ale nakonec Paluska hlavičková tak přesně, že to poslal mimo brankář v dosah. A Chrudim dává svůj první gól ve Fortuna lize. Je to tam, vedeme nad Karvinou 1-0. Tady to byl opravdu zákrok za 5-12, ale ta hlavička byla přesně umístěna. Takže na ní golman Karviné nedosáhl. A Chrudim vede po fantastickém vůru. Tak hráči jsou namotivovaní samozřejmě potom, že postoupili a že hrajou první zápas nejvyšší soutěže v historii. I když někteří to znají, například Helebrant ty zkušenosti už má z loňské sezony. A ty se nám budou hodit. No a teď je tady z první akcí nic. Teď byla pár minut Karviná trošičku v tlaku, ale nebylo z toho ani žádné zakončení. Teď je tady Uriča, Iberkin, ten krásně postupuje a má tam velkou nabídku a tohle byla asi nejhorší možná varianta, kterou mohu zvolit, to je škoda. Je to takové hluší období. Bez šancí, Karviná se snaží nějakým způsobem tlačit, ale nic z toho není, naše protiútoky též nejsou efektivní.
To je tady první, přátelé, první šance Karviné, která skončila střelou na branku a skončila první zákrokem na Lezinka v Fortuna Lize. Z dálky dost jako nebezpečná a to je vlastně všechno. Je to teď opravdu hodně bojovné. Vidíte sami, že na střele vedeme 4-1, ale vlastně úplně všechno, nebo že ty naše střely jsou z úvodu zápasu. Od té doby se nejsme schopni přes Karvinou dostat. Což mě trošku na jednu stranu děsí, na druhou stranu chápu, že hrajeme nový styl hry a trošku, že to i sedá, tak doufáme, že to ponese ještě nějaké ovoce. No, 70. minuta přichystal, posílá balon na Maška, přichystal Helebrant, Helebrant ve vápně, má tam prostor do nahrávku, bruská šance, kterou zblokoval Čavoš. Tohle už jsem viděl, že to bude druhý gol v síti Karviné. O, tohle je výborný centr na Čavoše, který srovnává na 1-1. To byla naprosto luxusní nahrávka. Podívejte se na ten centr. To nemělo chybu, přesně za obranu. Tam Eber Kane nedokázal Čavoš udržet na úzdě. Na Lezinek neměl nárok, tohle bylo krásně sehrané, tohle Karviná opravdu sehrála na jedničku a srovnává na 1-1. No a na Chrudim to trošku dopadlo, je tady teď chyba a další akce Karviné. Opět Čavoš, Eze, který získal ten balon úplně v úvodu, ta akce zedníček. Pozor na Karvinou, tohle nevypadá vůbec dobře, Čavoš, Eze. Zedníček, už se tam otevírá, Ezech, tam je volný Čavoš, který se naštěstí nedostal zakončení vylotit, Helebrant, a teď by to chtělo do brejku, Helebrant na Nalezinka a ten asi odkopne, je to tak? Trošku mě překvapuje, že trenér vůbec nestřídá, ale Krušinský tam má dost volných spoláčů. Krušinský. Tady je přichystal. Centr, který nebyl úplně povedený, ale Mikuš to neúplně šťastně odhlavičkoval a v 88. minutě z toho bude ještě roh. Že by střídání? Ne, stále jenom Karviná střídá, my ne. Což mě opravdu překvapuje. Ale tak nakonec asi před rohovým kopem tam střídání, ano, Beranda jde místo Helebranda, takže střídání na ofenzivě a Látal jde dolů, dohrady je záviška, takže ten střídá dva ofenzivní hráče. Že je úplně zcela evidentní, co zamýšlí závěru utkání. Očekávám, třech za dobrý centr, dobrý centr! Uff! Vyhraj tu havičku, ne, ale pozor. Tak, teď z toho být nebezpečný brej Karviné. V 90. minutě a vypadá to, že poslední slovo v zápase bude mít Karviné. Nastavuje se minuta a tohle je vynikající přihrávka. Mikuš, braň! Paluska ubránil, výborně, a tohle bude asi všechno. Je to tak, ale dobrý výkon. Nastoupili jsme do zápasu fantasticky, pak to trošku opadlo. Je z toho tady nakonec v Karviné remíza 1-1, ale vstoupili jsme do ligy neporažení, což je skvělé. Ale pořád to byla v úzovkách jenom Karviná. Jinak už mi tady naskočili teda další evropské poháry, takže jenom bych sem chtěl ukázat, že v Lize mistrů tak je Slávy ve třetím předkole, kde bude hrát s kazachstánskou Astanou. A už tady mám teda i Evropskou ligu, která začíná tady třetím setkolem, proto tam nebylo vidět, kde máme Spartu z AEK Atény. A v konferenční lize teda ve třetím setkole máme Slovácko konkrétně. A pak tam je ještě Baník Ostrava. Takže pokud vidím správně, tak máme v předkolech celkově 4 týmy. Ale upřímně řečeno, tady nevidím Plzeň, která se tam podle mě taky nějak umístila. Takže je možné, že tam ještě bude nějaké předkolo, kde do toho třeba ještě nějakým způsobem Plzeň vstoupí, nebo jsem prostě jenom slepej, ale já ji nevidím. Jenom bych vám chtěl ukázat, že nám přišla historicky první nabídka na Přichystala a chtěl bych si ji pamatovat, protože Přichystal by mohl odejít do Heverly, ale ta nabídka za mě s tím potenciálem hodnotou, kterou Přichystal má 4,1 milionu, je absolutně neakceptovatelná, myslím si, že ještě jako dost času, ale máme tady první nabídku. Jenom bych si chtěl pamatovat, za kolik ho potom reálně prodáme. Tak já bych jenom zdvolně opět ukázal, jak vypadá situace v evropských pohárech, než vlastně zmizí.
Bohužel mám špatnou zprávu. V lize mistrů Slávie nedokázala vyřadit Astanu, byť to měla vlastně docela dobře rozehrané a vypadala v poměru 4-3, takže nepostoupila do playoff a v lize mistrů tak nebude mít letos žádnou zástupce. V evropské lize bohužel vypadla i Sparta, která vypadla s Athénami, z AEK Athény 2-0 v celkovém tom dvojzápase. A tím pádem se v playoff evropské ligy představí pouze Slávie. Znamená to tedy, že Slávie bude hrát s Lechem Poznaň, a pokud vyhraje, bude hrát evropskou ligu, pokud prohraje, bude hrát ligu konferenční. No a znamená to taky to, že Slovácko, které tam je to vabank, vyřadilo Djurgården, znamená postoupilo do playoff konferenční ligy. A Baník Ostrava prohrál z Balkany, to znamená Baník Ostrava je první vyřazený český zástupce, který definitivně končí v pohárech. V playoff konferenční ligy, které bude zásadní, tak tady máme právě Plzeň, takže jak jsem říkal, Plzeň naskočila až tady do fáze playoff, ta bude hrát za Gilonii, Sparta bude hrát se Žalgirisem a Slovácko s Bešiktašem, toto má dost těžké, myslím si, že budeme hodně rádi, když v evropských pohárech budeme mít tři týmy a bavíme se vlastně o dvou v konferenční lize a o jednom v evropské. No, skončilo nám přestupové období, tak jenom ukážu, co se tady odehrálo. Podstatné jsou hostovačky. Juroška odešel na hostování do Mijavy, Bavar odešel do Krivbasu, no a samozřejmě dva příchody, Helebrand a Košinský. Nebylo to nějak turbulentní, ale ono je to dost logické, takže máme hotovo pro první plnou sezóny. Žádné další přestupy nebudou. Tak už se rozehrály utkání o postup do evropských pohárů. Je to pro nás důležité sledovat samozřejmě, aby ty české týmy tam hrály. Slávie rozehrála remízou 2-2 s Lechem Poznaň playoff Evropské ligy. Nicméně tam má Evropu jako jediná jistou. Sparta prohrála v Žalgirisu 2-1, takže bude muset doma otáčet. Plzeň v Jagiellonii remizovala 0-0. To je asi OK. Slovácko prohrálo doma 3-1 s Bešiktašem, takže tam to nevypadá vůbec dobře. Takže to vypadá, no, zatím nic moc. Mimochodem ani Slovan Bratislava to nemá rozhrný, prohrál 3-0 s Twente. No, vzhledem k tomu, že už jsou nalosovaný skupinové v fázi, teda mě mrzí, že mi to neukazuje ty zápasy. Nicméně, a i když možná, ne, neukazuje, ale to nevadí, co je podstatné, tak aspoň k drobné radosti Slávie postoupila do Evropské ligy, kde bude hrát teda skupinu s Bilbaem, Young Boys, Bern a s Bodo Glimt. No a co týče konferenční ligy, tak vidíme tady Viktorii Plzeň, která to tady nakonec nějakým způsobem ukopala. No otázka je, zda tady najdeme i Slovácko a Spartu, zatím tady nevidím ani jeden tým a je to bohužel tak, Slovácko ani Sparta nepostoupili, takže z pěti týmů pouze dva, Plzeň a Slávie, Sparta, Slovácko a Baník jsou ze hry venku. Jinak máme tři nové objevy v akademii, letos scout zatím toho moc nenašel, vlastně scout je 3 měsíce, jak jsem říkal, z toho má 2 za sebou a vlastně našel reálně pouze 3 hráče, ale velice zajímavé. Jedním z nich je Šimon Sváček, 13 let, 47, ale potenciál až 97, to by mohla být budoucí hvězda. Lukáš Divíšek, hodnocení 45, potenciál 91, 11 let a Ondrášek, 12 let, hodnocení 44 je potenciál 85. Já si hlavně dáně myslím, že Sváček by vůbec neměl být na pozici středního záložníka, ale s tou rychlostí a atributem by měl hrát podle mě buď to tady, nebo klidně v útoku, anebo prostě v záloze. Já bych ho viděl spíš jako krajního záložníka, teda opřímně řečeno. Že drazí přátelé, jsme v polovině sezóny a já musím s potěšením říct, že to, co předvádíme, je naprostá fantazie. Ono dlouho jsme se pohybovali tady v těch vodách, já bych tak jako, abych byl upřímně řekl, kolem toho 12. místa jsme se pohybovali neustále, teď jsme na neuvěřitelném 7. místě. Takže bod, respektive Oskar za Slováckem o 2 góly, o tu mistrovskou část, ale já budu trošku mírnit to nadšení a ten entuziasmus, protože máme zajímavý vývoj těch utkání. Strašně remizujeme. My jsme 7 zápasů zremizovali, máme vlastně nejvíc remíz ze všech týmů v lize, ještě společně s Bohemkou. A vlastně jediný rozdíl mezi náma dvouma je v tom, že my jsme dokázali o 2 zápasy víc vyhrát. Co chci říct? Vy se postavíte sami, že od toho 6. místa až vlastně do 14. je to všechno ve 4 bodech. Je to strašlivě vyrovnaný a my opravdu stále remizujeme
A co bylo podstatné, dokázali jsme vyhrát derby. Vyhrali jsme i s Hradcem, i s Pardubicemi a dokážeme jako zlomit ty zápasy kolem nás. Takže my jsme vlastně porazili Hradec, Pardubice, a porazili jsme Liberec a myslím, že ještě Brno. Prohráli jsme se Zlínem a porazili jsme vlastně se Spartou, z Plzní i ze Slaví. Takže s tou velkou čtyřkou jsme prohráli. Ale to se tak nějak dalo čekat, nebo s tou velkou trojkou jsme prohráli. Takže abychom to nějak zaokrouhli ten závěr té první poloviny. Takže Plzeň vede ligu 36 bodů úplně suverénně, druhá je Sparta 30, pak je tam Baník 28, Slávě 26, Liber 23, no a pak je tam obrovská schudumáč všech možných týmů. Já jsem strašně šťastný, že prostě chrudím tady figuruje a je to naprostá pecka. Jinak, pro porovnání, Prostějov, který vlastně postoupil o sezonu dřív, je 13. Pardubice, který sestoupili a pak postoupili spolu s námi, jsou 15. a Brno, který postoupilo spolu s námi, je úplně poslední na hraně sestupu. Takže my z těch týmů, který tak nějak bilancujou na té hraně propasti, jsme na tom suverně nejlíp a opravdu jsme to rozjeli vynikajícím způsobem, ale že to vůbec nic neznamená. Připomínám tady, že v příštím díle nás čeká MOL Cup, jeho první kolo s Prostějovem. Máme za cíl se dostat do čtvrtfinále, že nás čeká těžká mise. Jinak ale tým pracuje dobře, máme tady už opravdu i 70kové hráče, Mašek se dokázal přehoupnout na 70, Helebrand se dokonce zlepšil na 71, což je fantastický, i Krušinský má teďka momentálně hodnocení 70, a tak nějak si myslím, že jsme vybudovali cca zhruba 70kový tým víceméně. Když bude na nás, za to udržíme a zda budeme ještě více zlepšovat a posovat, ale myslím si, že tak, abychom splnili to, co letos máme, je to vlastně úplně OK. Vlastně po té půlce sezóny musím hlavně poukázat na to, že Mašek je na děleném druhém místě s Puškáčem z Bohemky, co týče nejlepších střelců ligy. 9 branek, hnedka zachytil ze Slavy, který má 11, je naprosto fenomenální. Aha, vůbec se nebavíme o tom, že tam ještě máme 11. vlastně a reálně 9. Helebranda ještě. A i asistenty, Látal, třetí nejlepší nahrávač, že taky opravdu vynikající výkon. A v čistých kontech i nalezenek 3-0 vlastně nejsou taky vůbec k zahození. Na druhou stranu jsou tady i kvalitnější brankaři. Co mě zaráží, je Fendrich z Jablonce. Byť Jablonec se potácí na vlastně hraně vyřazení, tak má 4-0. A to je něco, na co je potřeba taky zaměřit. A to je pro dnešek, přátelé, všechno. Dneska jsme udělali, myslím si, skvělé přestupy. Tým jsme velmi dobře posílili. Daří se nám nejenom na hřišti, ale daří se nám hlavně i finančně, což je velice podstatné v majiteli. A tohle všechno nás zůstalo o krok blíž našim cílům, které jsme si vytočili nejen v letošní sezóně, ale i do budoucna. Pokud vás dnešní video bavilo, nezapomeňte dát taky like a odběr, pochopitelně za to budu moc rád. Ale taky si zapněte zvoneček, ať nepřijdete o další díly. Taky dejte vědět do komentářů, koho bychom ještě podle vás měli přivést do týmu a jak vidíte naše šance ve Fortunalize. No a pokud byste chtěli zůstat v kontaktu mimo YouTube, určitě mě sledujte na Instagramu. Nezapomeňte se připojit na můj Discord server, kde můžete společně se mnou komunikovat a bavit se i s ostatními. Z naší komodity můžete pobírat i různé taktiky a další záležitosti ohledně FCčka. No a pokud byste mě chtěli podpořit ještě víc, podívejte se na možnost členství a zakoupení permanentně na můj kanál, se můžete stát členem mého kanálu a mít tak přímý vliv na moji tvorbu, vidět videa s přednostním přístupem a zároveň mě i podpořit finančně tak, aby se mohl pokračovat v tom, co dělám. Tak jo, díky, že se dívali a já se na vás budu těšit u další epizody Majitele, kde bychom snad měli zakončit naše první působení ve Fortunalize. Díky, že jste tu byli, pokud jste to dokáž do konce, díky, že jste to vydrželi, mějte se fajn, ahoj.